To nie je moje domena, už to je jiný tvoje domena. Tak to zbyť jo. To musím přiznat, že Lexa trpěl, jsem ho přišel zahrát. Co, a je zaký? První zápas, vole, jsme jeli při složení, který bys nechtěl. Jo, v termi, to jsem četl někdo, víš? Já to si tady myslím, že zase teprve. Při ročníky 2001, 58-letý trenér musel hrát v poli a jeden kovaný kolikem. Kolik byl tady? 58-letý. A jeden jedinej back. A hrají proti Mlevsku, který hrál ještě před pár lety druhou ligu a měli tři plný liny. Ještě posílili tenhle rok. Měli tam golmana, co chytal minulý rok ještě druhou ligu za Hlavičku Brod. Tak jste rozdesli. Kolik to skončilo? 6-1. To je pro prohrávě. Asi chytal nějaký Bůh. A jo, to chytal, no. A jmenoval se Asgard. Můžu ti říct, že jako... Ty pičo, já s tím kolenem se tam tete jako sereně. Ale jako měl jsem tam NHL save, pár zákroků hezkej, takže jsem spokojený. Jako já ty dva goly, když je dostal mu dva latente, taky no, když nás no. Ale dva goly, tam se lehce trošku vyčítám. My na 14 dní si dál ozdravný pobyt a hned to navážu cestou na Mlsever do Bratislavy. Ty vole, ty seš vůbec vůbec. Takže využiju. Tak co? Jdeš pořád jít, ty vole, pracuješ někde za. Když pracuje jen 8 hodin, denně. Oproti 12. Já jsem zjistil, že workaholismus je docela špatná věc, jsem to ještě nezjistil, a to je o rok starší. No, to bych se docela jako říkal. Už je hlavně strašně prochcený ten. Já to vidím. Já si asi vidím. Čiže mě tak? To mě rád takhle prochcený věci. Co? Já mám prostě díš. Bude rád písmo, já mám hodně věc. Bok ti jak si být odkrej, bo. Aby bylo vidět, že jsem běhal. Co jsi tam dělal? Nem ty rozlišení, tak se mohu, kdo jsi to? Myslím, že tamhle. Finko, budu chceš někdy objednávat nějaký ty mikiny a něco takovýho? Dobrý, nějaký druhý... Už jsou nakoupený, stačí u Elišky. Jo. Na vzadu Elišce. Dobře. Ona má všechno u sebe. Já můžu. Já máš těžku, já máš tovo. Co? Pastíčku, mluvku. Já máš těžku, já máš tovo. Na mozo. No. Ten náš. Neznají. Nerozumím, že čeho. Ale jak mají chuligáni hovodky? Co to je? Chuligáni hovodky, kdo to říká? To říká někdo nějakým k tomu... Dává mě, že vody jdu, vole. Bez toho dresu. Je to obecná škola! Vyjde! Vyjde! Co? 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 Já jsem se jenom poslal. Můžu jít za vám? Jde to já? Dobře. Počkej, tam je ty ten, ne? Jo, to. Rozkud je pizza, ne? Já mám pohodlý. Jo? Říkáš, že jde... Já tu nezamykáme, ne? Ne, já nevím. Ty ani, počkáš.
vzpomeň, dneska. Vyzněla jako vole nějaká nabídka, ty vole. Nečekal jsem s ní. Čekal jsem, tak jo. Tak jo? Tak jo. Tak určitě. Yeah.